Boeingy 737 patří mezi nejspolehlivější dopravní letadla na světě. Přepravili už více než 12 miliard pasažérů a tvoří páteř letecké dopravy. V roce 1991 však došlo k události, která jejich dobrou pověstí otřásla. Pane Bože. Po tragické nehodě začalo důkladné vyšetřování. Už jsem pochyboval, že se nám to podaří vyřešit. Byl to opravdu složitý případ. Nalezení odpovědí trvalo nečekaně dlouho. A pro mnohé letecké společnosti to bylo určitě zneklidňující. Záhadu se podařilo rozluštit teprve potom, když přišlo o život více než 150 lidí. Česká televize uvádí kanadskou dokumentární rekonstrukci z cyklu Letecké katastrofy. Tento příběh je pravdivý. Rekonstrukce se opírá o úřední protokoly a svědectví přímých účastníků. Skryté nebezpečí. 3. března 1991, 9 hodin a 40 minut. Boeing 737 společnosti United Airlines byl na cestě z Denveru do Colorado Springs. Panovalo krásné slunečné počasí, ale zdání může klamat. Kdo by řekl, že právě dneska to bude takhle házet? Během letu zasáhly stroj silné turbulence. Předpověď počasí hlásila prudké poryvy větru i na cílovém letišti. Už se těším, až si dole dáme kafe. Letadlo řídil 52letý kapitán Harold Green, prvotřídní pilot, který létal už 20 let. Druhým členem posádky byla Patricia Eitznová. Patřila mezi velmi zkušené pilotky. Palubní personál, připravte se k přistání. Let číslo 585 dostal na letišti v Colorado Springs na starost dispečer James Rayfield. United 585 oznamte letiště v dohledu. Vidíte ho? Ano. V dohledu United 585. Vysunout podvozek. United 585 povoleno vizuální přiblížení na dráhu 35. Meteo, vítr 320 stupňů, 5 metrů za sekundu, poryvy 9. Při nižší rychlosti letadlo citlivější na turbulence. Eitznová proto chtěla vědět, jaké byly zkušenosti posádek přistávajících před nimi. Byly hlášeny ztráty nebo nárůsty rychlosti? Ano. Ve 150 metrech ztráta 92 kilometrů, ve 120 metrech nárůst o 27 a v 50 metrech nárůst o 37. Pěkná divočina, děkuji. Klesáme. V tu chvíli jel bývalý policista Harold Darnell po silnici vzdálené asi 3 kilometry od letiště. O 1000 metrů výš se posádka letu číslo 585 snažila udržet stálou rychlost sestupu. Nárůst o 18 kilometrů. Cítím to. Mám co dělat, abych to vyrovnal. Když se letadlo blížilo k runwayi, musel Darnell prudce zabrzdit. Co to sakra bylo? Z ničeho nic se do auta opřel silný poryv větru, který ho málem smetl ze silnice. Nárůst o 18. Klapky 30. James Rayfield sledoval z řídící věže závěrečné přiblížení letu číslo 585. V těsné blízkosti letiště se začaly nárazy větru stupňovat.
Pane jo. Výška 300 metrů. Potom se Boeing náhle obrátil na záda a spadl do vývrtky. Obraťte to! Klapky 15! 15! Pane ne. Bože. Pro boha. Havárie! Havárie! Záchranné jednotky dorazily na místo během několika minut. Z letadla však nezbylo téměř nic. Trosky Boeingu 737 se zaryly hluboko do země. To přistávání vypadalo nejdříve úplně normálně. Letadlo pomalu klesalo a pak najednou bum a letělo prakticky kolmo dolů. Právě jsem dorazila a uviděla tu spoušť. Bylo to hrozné. Nehodu nikdo nepřežil. 20 cestujících a 5 členů posádky zemřelo okamžitě po dopadu a následné explozi paliva. Během pouhých 10 sekund se Colorado Springs stalo dějištěm jedné z nejzáhadnějších havárií v dějinách letectví. Téhož večera přijeli na místo vyšetřovatelé z Národního úřadu pro bezpečnost dopravy. Odborníci z NTSB prošetří ročně více než 2000 leteckých nehod. Trosky havarovaných letadel připomínají rozmetanou dětskou skládačku. Soudní lékaři označovali polohu lidských ostatků červenými praporky. Vyšetřovatelé používali žluté terče k vyznačení jednotlivých částí vraku. Vstup na místo leteckého neštěstí vyžaduje značnou psychickou odolnost. Členem vyšetřovacího týmu byl i Malcolm Brenner. Jeho úkolem bylo posoudit případné zavinění nehody ze strany pilota. Policie celou oblast uzavřela. V jejich provizorním stanu mi nalili kávu. Poděkoval jsem a oni mi řekli, že nemám zač. Asi mě trochu litovali, že mám takové hrozné povolání. Klíč k odpovědím o osudu letu číslo 585 ležel v hluboké, zčernalé jámě. Vyšetřovatelé zaznamenávali první stopy. Pracovali za svitu svítilen a hasnoucích plamenů. Mnohé části byly ohořelé od následného požáru a ležely poměrně nedaleko trupu. Z toho vyplývalo, že letadlo nevybuchlo ve vzduchu, protože pak by jeho trosky pokryly mnohem větší plochu. Od samotného začátku jsem tušil, že se toto vyšetřování protáhne. Všechno bylo rozbité na kusy a pokroucené ohněm. To naši práci velmi komplikovalo. Práce na místě neštěstí se však teprve rozbíhaly. Žádný z expertů jistě nepředpokládal, že půjde o nejdelší vyšetřování letecké nehody v dějinách. Klapky 15! 15! Byla to záhada. Za jasného dne se z ničeho nic zřítilo letadlo přímo nad letištěm. V kokpitu seděla zkušená posádka. Mimo výskyt turbulencí nehlásila žádné vážné potíže. Havárie!
Havárie! Bohužel všech 25 osob na palubě zahynulo. Národní úřad pro bezpečnost v dopravě se snažil nalézt vysvětlení záhady v troskách vraku. Turbíny motorů, tlakoměry, hlasový záznamník i zapisovač letových údajů byly zajištěny, zdokumentovány a odeslány k expertíze do laboratoře. Prvním důležitým krokem byla analýza hlasového záznamu z pilotní kabiny. 70% všech nehod má na svědomí selhání lidského faktoru. Malcolm Brenner musel zjistit, zda tomu tak bylo i tentokrát. Ze záznamu jsem usoudil, že posádka velmi dobře spolupracovala. Z hlasů nebylo cítit žádné napětí. Spíše naopak. Už se těším, až si dole dáme kafe. Pilotka navrhla mírně zvýšit rychlost a kapitán souhlasil. Navzájem se doplňovali. Vidíte ho? Ano. V dohledu United 585. Vysunout podvozek. Tvořili sehraný tým a zřejmě nějakou náhodou se ocitli ve velmi kritické situaci. Usoudil jsem tedy, že příčinou byla technická závada. Postupně zjišťovaná fakta tuto domněnku stále více posilovala. Těsně předtím, než se letadlo zřítilo, obrátilo se na záda a spadlo do vývrtky. Bylo tedy nutné znovu prověřit, zda to nezpůsobila ztráta křídla nebo motoru. Ale zkoumání vraku opět potvrdilo, že stroj byl v okamžiku nárazu neporušený. Takže bylo třeba zjistit, jestli v té chvíli běžely motory. Technici pečlivě prozkoumávali turbíny a ve štěrbinách objevili částečky hlíny. To znamenalo, že se lopatky při dopadu otáčely a nasávaly vzduch. Motory tedy fungovaly, ale nebylo zřejmé, v jakém režimu. Měřiče hydraulického tlaku byly zničeny. Skleněné kryty se nárazem rozbily a ručičky ukazatelů utrhly. Přesto nakonec právě oni poskytli důležitou informaci. Klapky 15. 15! Podrobná prohlídka přístroje odhalila významnou stopu. Ručička se v okamžiku nárazu obtiskla do číselníku. To dokazovalo, že motory letadla fungovaly bezchybně až do samého konce. Pohonné jednotky tedy neselhaly. Zbývala už jenom jedna možná mechanická příčina náhlého zřícení letu číslo 585. Bylo stále pravděpodobnější, že letadlo postihla nečekaná porucha řízení. Podezření padlo na směrové kormidlo. Postupně jsme vylučovali jednotlivé plochy, které mohly přispět k obrácení stroje na záda, až jsme dospěli ke směrovce. Na tohle se chci podívat zblízka. Ale ohledání kormidla na místě neštěstí žádné výsledky nepřineslo. Nezůstalo skoro nic. Míra poškození jednotlivých částí znemožnila provedení testů. V dobrém stavu se dochoval pouze jeden klíčový komponent – jednotka posilovače řízení. Tento systém pracuje během celého letu. Má podobnou funkci jako posilovač řízení v autě. Po sešlápnutí pedálu směrovky jednotka prostřednictvím hydraulické kapaliny převede jemné pohyby pilotovy nohy na tlak potřebný k vychýlení ohromného kormidla. Srdcem tohoto zařízení je dvoucestný servoventil.
Ve válcovém pouzdře jsou 2 šoupátka ovládající množství tlakové hydraulické kapaliny, která hýbe směrovkou. Servoventil je unikátní technické řešení. V podstatě se jedná o 2 ventily v jednom. Je citlivější a poskytuje pilotům mnohem větší odezvu než běžné hydraulické ventily. Po otevření jednotky posilovače se zjistilo, že v hydraulické kapalině plavou šupinky kovu. Byl to znepokojující nález. Kovové částice mohly způsobit zaseknutí ventilu a tím pádem znemožnit ovládání kormidla. Mohla takováto závada poslat k zemi 38-tunový stroj? Na to technici nedokázali zatím jednoznačně odpovědět. Požár po zřícení letadla byl zničující. Míra poškození řídících ploch a všech dalších součástí nám prostě znemožňovala provést nezbytná měření a zkoušky funkčnosti. Greg Phillips odcestoval do kalifornské laboratoře firmy Parker Hannifin, která řídící jednotky kormidla vyráběla. Ale příliš tam neuspěl. Podle výrobce bylo jejich zařízení vybaveno filtry, které bránily proniknutí jakékoliv nečistoty do ventilu. Žádné jiné vysvětlení nenadálého pohybu kormidla se nepodařilo nalézt. Neobjevili jsme žádnou skutečnost, která by jednoznačně označovala jednotku posilovače řízení nebo ovládací ventil za příčinu nehody. Phillips však byl stále přesvědčen, že havárii způsobil nějaký mechanický problém. Ale bez přesvědčivých důkazů musel testování ukončit. Takže nic. Zkoumání technického stavu skončilo ve slepé uličce. Zbýval jediný podezřelý – počasí. Greg Salotolo tedy zjišťoval, jakou roli při nehodě mohly sehrát silné porivy větru. Mnoho leteckých neštěstí je připisováno turbulentnímu proudění v blízkosti hor. V roce 1966 způsobily povětrnostní podmínky havárii Boeingu 707 nad horou Fuji. Větry vanoucí nad horskými hřebeny vytvářejí na závětrné straně vzdušné víry. Vysoce turbulentní sestupné proudění představuje pro letadla vážné nebezpečí. Shromáždili jsme řadu údajů, a to jak z pozemních stanic, tak i z letových dat, které možný výskyt vzdušných vírů potvrzovaly. Salotolo vyslechl několik svědků, kteří mu nezvyklé počasí onoho dne potvrdili. Nejvíce ho zaujalo vyprávění Harolda Darnella. Jeho auto zasáhl silný poriv větru krátce před zřícením letadla. Ale čím podrobněji Salotolo shromážděná data studoval, tím více pochyboval, že let číslo 585 smetla z nebe turbulence. Kdo by řekl, že právě dneska to bude takhle házet? V místech vzdušných vírů panuje výjimečně nízký barometrický tlak. Pokud by tudy letadlo prolétalo, poskočil by tlak prudce nahoru a s ním i ručička výškoměru. Ale zapisovač letových údajů nic takového nezaznamenal. Na záznamu z černé skřínky byla patrná pouze rychlá ztráta výšky, když se letadlo řítilo k zemi. Od začátku vyšetřování havárie uplynulo 21 měsíců.
Za tu dobu bylo důkladně vyhodnoceno chování posádky, prostudován vývoj počasí, prozkoumáno směrové kormidlo a posouzeny tisíce dalších detailů. Veškerá snaha však byla marná. Teprve po čtvrté v historii vydal Národní úřad pro bezpečnost v dopravě zprávu, ve které konstatoval, že nedospěl k žádnému závěru. Příčina nehody nebyla zjištěna. Věnovali jsme tomu velmi mnoho času a úsilí, ale důkaz jsme nenašli. Byl to nesmírně složitý případ. Vyšetřovatelé stále tápali a obávali se, že se něco takového bude opakovat. Bohužel tyto obavy se za necelé 2 roky po vydání závěrečné zprávy naplnily. Za jasného počasí a bez větří se v 7 hodin večer blížil let USR číslo 427 k Pittsburghu. Kapitán Peter Germano a první důstojník Chuck Emmett se připravovali k závěrečnému přiblížení. Dámy a pánové, asi za 10 minut bychom měli přistát. Venku je jasno, místy lehký opar. Prosím, zkontrolujte si, zda máte zapnuté bezpečnostní pásy. Děkuji. USR 309, klesejte a udržujte hladinu 600. V blízkosti letiště začali piloti vyhlížet jiné letadlo, které mělo být asi 10 kilometrů před nimi. Zjišťujeme provoz. Točíme 100. USR 427. Vidím kondenzační pruhy. Když prolétali úplavem za letadlem před nimi, stroj se náhle naklonil prudce doleva. Drž! Co se to děje? Piloti se marně snažili letadlo vyrovnat. Co se to sakra děje? Co to je? Proboha! – 427, stav nouze! Zatraceně! Přitahuj! Pane bože, ne! Záchranné týmy dorazily velmi rychle, ale už nebylo koho zachraňovat. Všech 132 pasažérů a členů posádky zahynulo. Úřady vyhlásily v celé oblasti stav nouze. Hrozilo nebezpečí infekce. Na místě této nehody bylo poprvé ve Spojených státech nutné použít ochranné obleky. Byly nepohodlné a bylo v nich horko. Vždycky, když si navlékám gumové rukavice, tak si na ten případ v Pittsburghu vzpomenu. Kapitán John Cox je pilotem Boeingu 737 a odborníkem Asociace dopravních pilotů na palubní systémy. I on byl přizván, aby se účastnil vyšetřování. Soudní lékaři pracně identifikovali lidské ostatky. Hlavní vyšetřovatel Tom Hauter už tušil, že pátrání bude dlouhé a složité. Přijeli jsme na místo neštěstí. Ležely tam tisíce a tisíce úlomků, ze kterých by nikdo nepoznal, že to bylo letadlo. Po vyslechnutí očitých svědků a díky informacím získaných z černých skříněk došli vyšetřovatelé k jednoznačnému závěru. Havárie byla až nápadně podobná nevyřešenému případu letu United Airlines v roce 1991. Okolnosti obou nehod byly téměř totožné. Během závěrečného přiblížení se oba letouny obrátily na záda, jeden pravým výkrutem a druhý levým. Obě posádky byly manévrem zaskočeny a oba stroje se po několika děsivých sekundách zřítily na zem. Všichni jsme pochopitelně havárii v Colorado Springs dobře znali.
Ale snažili jsme se, aby to naše vyšetřování neovlivňovalo. Později byla zjištěna další shodná okolnost. Také motory letu číslo 427 v okamžiku dopadu fungovaly. Přes všechny podobnosti se však obě nehody v jedné věci zásadně lišily. Když se let USR blížil k Pittsburghu, vládlo v celé oblasti naprosto klidné počasí. Dámy a pánové, asi za 10 minut bychom měli přistát. Venku je jasno, místy lehký opar. Zapisovač letových údajů potvrdil, že let probíhal naprosto hladce, bez jakýchkoliv turbulencí. A piloti nezmínili žádné potíže. Prosím, zapněte si bezpečnostní pásy. Děkuji. Stejně jako v předchozím případě dorazil na místo nehody i Greg Phillips. Téměř okamžitě učinil slibný objev. Jako zázrakem se zachovala většina ocasní části s kormidlem. Hydraulická zařízení nebyla nárazem vážněji poškozena. Phillips a Hauter odeslali tyto součástky přímo výrobci. Podrobné testování mohlo konečně přinést kýžené vysvětlení. Tlak na vyřešení nehody rychle narůstal. Kromě toho, že byly obě dvě havárie překvapivě podobné, postihly také stejný typ letadla, Boeing 737. Kdyby byla jeho bezpečnost zpochybněna, v sázce by se ocitly miliardy dolarů a s nimi možná i budoucnost samotného výrobce. Dvě nevyřešené nehody jsme si prostě nemohli dovolit. Právě tato letadla přepravují každý den po celém světě ohromné množství lidí. Museli jsme nalézt odpověď. Kdyby se i tuto nehodu nepodařilo objasnit a kdyby došlo za podobných okolností ke třetí havárii, mohlo by se stát, že by Boeingy 737 dolétaly. Opatrně. Bylo to zřejmě nejsložitější pátrání v historii Národního úřadu pro bezpečnost v dopravě. Vyšetřovatelé znovu a znovu procházeli všechny dosud známé okolnosti. Takže během 3 let havarovaly ve Spojených státech 2 Boeingy 737. V dohledu United 585. Obě nehody se odehrály těsně před přistáním. V obou případech pracovaly motory na plný výkon, ale pilotům se nepodařilo řízení zvládnout. Příčina havárie v Colorado Springs nebyla dosud zjištěna. O to větší úsilí bylo vynaloženo při vyšetřování nehody u Pittsburghu. Jako vedoucí týmu jsem si možnost neúspěchu vůbec nepřipouštěl. Sledovali jsme všechny stopy. Prozkoumali jsme to, co bylo možné. Vyšetřovatelé si předem nekladli žádná omezení. Prověřovali všechno, od srážky s ptákem až po mnohdy bizarní teorie. Někdo jim například zavolal a tvrdil, že to byly ruské paprsky smrti. I tím se museli zabývat. Podle jednoho svědectví letadlo kleslo, chvíli se vznášelo a pak vybuchlo. To byl zjevný nesmysl. Největší pozornost však experti věnovali dvoucestnému servoventilu v jednotce posilovače řízení. Ta ovládá kormidlo a v podezření se ocitla už v případě první nehody. Kalifornské laboratoři firmy Parker Hannifin odborníci zařízení opatrně rozebrali. Stejně jako v prvním případě objevili v hydraulické kapalině plovoucí kovové šupinky. Ale i tentokrát trval výrobce na tom, že zadření pístku nečistotami brání účinné filtry.
Greg Phillips chtěl mít naprostou jistotu. Pokud částečky kovu pronikly mezi třecí plochy, zanechaly by na nich mikroskopické rýhy. Žádné se nenašly. Takže zase nic. Dobře. Phillips potom uložil technikům provést všechny možné testy, které by mohly odhalit slabou stránku tohoto důležitého zařízení a vysvětlit, proč se zřítila 2 letadla. Ani tentokrát však neuspěl. Ta jednotka prošla všemi možnými zkouškami. Nezjistili jsme jediný náznak poruchy. Fungovala naprosto spolehlivě. Pozornost vyšetřovatelů se proto znovu obrátila k možnému lidskému selhání. Po prostudování dat ze zapisovače letových údajů už věděli, že směrové kormidlo bylo v krajní poloze. Znovu jsme se důkladně zaměřili na směrovku, která byla po dobu 20 sekund plně vychýlená. Mohlo to být způsobeno neznámou technickou závadou nebo jednáním pilota. První důstojník Chuck Emmett skutečně naplno vyšlápl kormidlo a držel pedál stlačený až do konce. To vyvolalo děsivou otázku. Byl to snad úmysl? Jako pilotovi mi jeho chování nedává žádný smysl. Co se to sakra děje? Malcolm Brenner si proto znovu a znovu přehrával záznam z kabiny. Co to je? Sakra! Mikrofony měly přímo u úst. Nahrávka byla naprosto zřetelná. Slyšel jsem dokonce, jak dýchají. Vidím kondenzační pruhy. Záznam z kokpitu naznačuje, že potíže začaly ve chvíli, kdy prolétali úplavem za letadlem, které křížilo jejich trasu. Vzdušný vír je zaskočil. Vidím kondenzační pruhy. První důstojník se zarazil na konci věty. Oba dva mlčeli a na něco se soustředili. Potom kapitán řekl, co je to? Co je to? Let probíhal hladce a proto náhle cuknutí nikdo nečekal. Oba se automaticky chopili řízení a první důstojník přitom zřejmě vyšlápl kormidlo. Co je to? Na záznamu jsou dokonce slyšet i otřesy letadla při turbulencích. V okamžiku, kdy stroj nalétl do vzdušného víru, však Brenner uslyšel zvláštní zvuk. Vydal ho první důstojník Emmett. Řídící páka je navržena tak, aby ji piloti mohli bez potíží ovládat a nemuseli u toho hekat. Něco takového je známkou vážných potíží. Srovnání zapisovače letových údajů s hlasovým záznamem potvrdilo, že Emmett hacknul zlomek vteřiny po vyšlápnutí pedálu kormidla a 3 sekundy poté, co letoun zasáhla turbulence v úplavu. Co to sakra je? Sama nahrávka ještě nic nedokazovala. Přesto bylo zřejmé, že posádka neměla sebevražedné úmysly. Něco je překvapilo. Reagovali rychle a v rámci možností. Ale jejich úsilí se minulo účinkem. Co se sakra děje? Od nehody letu číslo 427 uplynuly téměř 2 roky a vyšetřování zase uvázlo na mrtvém bodě. Ubíhaly měsíce a pak i roky a nám pořád něco unikalo. Bylo to pro ně těžké období. Horečně pracovali a výsledek byl stále v nedohlednu. Zabývali jsme se nehodou letadla, které patřilo mezi ty nejspolehlivější na světě. 30 let prokazovalo svoje kvality. Bylo to jako kdyby třídní premiant najednou u zkoušek propadl.
Tom Hauter to bral velmi osobně. Jednou se mu dokonce zdál takový zlý sen. Stál v něm před vyšetřovací komisí kongresu, která ho pozvala kvůli 3. nehodě Boeingu 737. V tom snu na něho mířily televizní kamery a nějaký kongresmen se ho nakonec zeptal, proč jste ty lety včas nezakázali. Vyšetřovatelé byli bezradní. Stopy, po kterých se vydali, nikam nevedly. Potřebovali se pohnout kupředu, a to rychle. Eastwind 517, přistání povoleno. – 9. června 1996 se konečně dočkali. Kapitán Brian Bishop zahájil přiblížení na letiště v Richmondu ve státě Virginia. V tom se jeho stroj prudce naklonil doprava. Bylo nám jasné, že je něco s kormidlem. Otočil jsem řídící páku opačným směrem a vyšlápl levý pedál. Ten se však ani nehnul. Stroj letěl v prudkém náklonu 30 sekund, během kterých se pilot snažil zabránit, aby se obrátil na záda. Potom najednou neznámé síly povolily a křídla se vrátila do vodorovné polohy. Během několika sekund to úplně pominulo. Začali jsme procházet povinné úkony. Ale než jsem dočetl větu, začalo to zase znovu. Letadlo se opět naklonilo na křídlo. 30 děsivých sekund nereagovalo na pokyny pilota. A pak se stejně náhle znovu vyrovnalo. Řekl jsem prvnímu důstojníkovi, ať ohlásí stav nouze. Sdělte jim, že máme problémy s řízením. Zpomalení před přistáním zvýšilo míru rizika. Kdyby se naklonili po třetí, neměli by dostatečnou rychlost, aby náklon vyrovnali. Potom jsem požádal prvního důstojníka, aby našel oblast, kde nesvítí světla. Chtěli jsme se vyhnout obydlenému území. Velice klidně mi odpověděl, tamhle je tma. Zbytek letu naštěstí proběhl bez problémů. Bishop nalétl rychleji z větší výšky a bezpečně přistál. Během pojíždění se mi roztřásly nohy. Když jsme dojeli k terminálu, vzal jsem si mikrofon a chtěl cestujícím vysvětlit, co se stalo. Ale uvědomil jsem si, že vlastně ani nevím, co bych měl říct. A tak jsem tam jenom seděl, díval se před sebe a mlčel. Řeč se však kapitánovi brzy vrátila. Druhého dne dorazil do Richmondu tým vyšetřovatelů. Zapisovač letových údajů ani letadlo samo o sobě nebyly poškozeny. Až do našeho příjezdu stálo na runwayi a nikdo s ničím nepohnul. Přijela spousta lidí a všichni s námi chtěli mluvit. Pro NTSB to byl zásadní průlom. Měli neporušený Boeing 737, který měl vážné problémy s kormidlem, a měli i pilota, který jim to mohl popsat. Myslím, že největší radost jim udělalo to letadlo. Zřejmě jim poskytlo mnohem více informací než já. Vyšetřovatelé konstatovali, že to, co zažil kapitán Bishop, se nápadně podobalo událostem, které předcházely oběma nevyjasněným nehodám.
Kdyby zjistili, proč se jeho Boeing naklonil na křídlo, mohli konečně záhadu rozluštit. Na naši otázku, co se stalo, odpověděl něco s kormidlem. Pilot prý stál na pedálu, ale ten se ani nehnul. Hrozná představa. Po Bishopově svědectví se pozornost okamžitě zaměřila na ovládání kormidla. Jednotka posilovače byla vyjmuta, prohlédnuta a opakovaně testována. Ale celé zařízení fungovalo naprosto spolehlivě. Letadlo jsme důkladně prohlédli. Provedli jsme letové zkoušky. Všechno bylo v pořádku. Tom Hauter neměl ani po 5 letech pátrání žádný hmatatelný důkaz. Záhada zůstávala záhadou. Proto se rozhodl, že podrobí jednotku posilovače ještě jedné zkoušce. Kolega mi řekl o testu termálního šoku, který kdysi prováděli v armádě. Když se do velmi studeného hnacího mechanismu pustí horká hydraulická kapalina, reaguje prý velmi podivně. Tak jsme to vyzkoušeli. A výsledek nás ohromil. Zkouška proběhla 26. srpna 1996 v kalifornské Valencii. Jednotka byla obložena suchým ledem a potom vystavena proudu tekutého dusíku. Simuloval se tím 40-stupňový mráz, panující v 10kilometrové výšce. Pak do ní vpustili hydraulickou kapalinu, zahřátou na vysokou teplotu. A byl zahájen funkční test. Stáli jsme tam a poslouchali. Pístek se pohyboval doleva, doprava, doleva, doprava. A pak stop. Najednou se zastavil. Zasekl se. Ani se nehne. Podívejte. Specialista na palubní systémy Greg Phillips nechal ventil rozebrat a prohlédnout pod mikroskopem. Žádné známky poškození nenašli. Neuvěřitelné. Ani škrábnutí. Ve vyšetřování tak nastal zásadní obrat. Bylo prokázáno, že ventil, kterým se ovládá směrovka, se může zaseknout. A při kontrole se nenajdou žádné stopy. Vyšetřovatelé tedy zjistili, že směrové kormidlo nejspolehlivějšího dopravního letadla na světě se může za určitých okolností samo zablokovat. Byl to neblahý objev a nebyl poslední. Národní úřad pro bezpečnost v dopravě se marně snažil vyřešit nejtěžší případy ve své historii. Dvě katastrofy zůstávaly stále neobjasněné. V roce 1991 zahynulo při havárii u Colorado Springs 25 pasažérů a členů posádky. O 3 roky později, v roce 1994, si nehoda letu US Air číslo 427 vyžádala 132 životů. Vyšetřovatelé neúnavně prověřovali stovky a tisíce možných příčin. Ale teprve poslední zkouška je přivedla na pravou stopu. Zasekl se. A překvapením ještě nebyl konec. Jeden z inženýrů od firmy Boeing velmi pečlivě a důkladně prověřoval protokoly z provedeného testu. A s překvapením zjistil, že v kritickém okamžiku tento ventil fungoval obráceně.
Co je to? Bylo to šokující odhalení. Servoventil se může nejenom zaseknout. Když se pilot pokusí vyrovnat náklon vyšlápnutím pedálu, kormidlo se dokonce může pohnout opačným směrem a způsobit fatální nehodu. Jako když v autě otočíte volantem doprava a ono jede doleva. Než zjistíte, co se stalo, jste v příkopu. Totéž potkalo oba piloty. Chování letadla bylo tak neobvyklé, že nestačili reagovat. Co se to sakra děje? Byl předložen nezvratný důkaz, že se ventil mohl nejenom zablokovat, ale mohl také fungovat opačně. 427, stav nouze! A to také vysvětlovalo, proč první důstojník stál po celou dobu na pedálu směrového kormidla. Chtěl otočit letadlo doprava a vůbec nechápal, proč se otáčí na druhou stranu. Až dokonce určitě doufal, že vyvede stroj ze smrtící spirály. Ale nemohl vědět, že tím své letadlo obrátil přímo k zemi. Už se těším, až si dole dáme kafe. Připravte se na přistání. Když vyšetřovatelé určili příčinu pádu letu číslo 427, obrátili pozornost k nevyřešenému případu letu United Airlines. Nárůst o 18 kilometrů. Znovu jsme probrali sled událostí v Colorado Springs. Kapitán byl nízko nad zemí, dostal se do náklonu, vyšlápl směrovku, ale pedál kladl tuhý odpor. Obraťte to! Klapky 15! 15! Směrové kormidlo se totiž vychýlilo na opačnou stranu. Určili jsme druh poruchy a záznam zapisovače letových údajů to potvrdil. Konečně jsme nalezli přesvědčivý důkaz a mohli jsme podepsat závěrečnou zprávu. Od zablokování kormidla k dopadu na zem neuplynulo ani 10 sekund. Posádka neměla žádnou šanci. V roce 1999 byla zveřejněna závěrečná zpráva. Pak následovala řada změn vedoucích ke zvýšení bezpečnosti Boeingu 737. Byly navrženy nové výcvikové programy, pomáhající pilotům zvládat neobvyklé letové situace. Kdyby měla posádka letu číslo 427 stejné informace, jako máme dnes, věřím, že by přistáli bezpečně. Federální letecký úřad také nařídil výrobci změnit konstrukci ventilu posilovače řízení. Výměna zařízení u tisíců letadel stála firmu Boeing stovky milionů dolarů. Nevyřešené nehody nemáme rádi, potom totiž nemůžeme zabránit jejich opakování. Díky objasnění obou havárií tak máme bezpečnější flotilu Boeingů 737. Vyšetřování nehod letů číslo 585 a 427 bylo jedním z nejdelších v dějinách letectví. Někteří lidé vysvětlení NTSB nepřijali dodnes. Ale já jsem mluvil s celou řadou pilotů, leteckých konstruktérů a inženýrů. A ti potvrdili, že se vyšetřovatelé nemýlili. Po výměně ventilů posilovače řízení už k žádné podobné nehodě u Boeingu 737 nedošlo. České znění připravilo Centrum převzatých pořadů. Česká televize 2010.